A jsme znovu tady, to znamená česká píseň od Karla Gotta, Září, která vyvolává samozřejmě mnoho vzpomínek a samozřejmě také mnoho našich, jak bych to řekl, slunečních dní, které sice jsou za námi, ale přichází dny, které budou barevné, které budou plné krásných listů, krásných podzimních výhledů do krajiny, kde nám příroda ukáže svoji krásu ve zcela jiném úhlu pohledu a samozřejmě v jiném tónu, který nám možná navodí ne tolik tepla, ale na povrchu těla, ale věřím, že mnoho příjemného tepla, srdečního, vřelého tepla do našich srdcí právě v tom krásném podzimním počasí, které v sobě nese obrovské poznání, obrovská zaslíbení, bych řekl, protože já to vnímám daleko více přes ty stromy, jelikož se s nimi kamarádím, pracuju s nimi a když pracuju se dřevem, tak samozřejmě mám k tomu trošičku jiný vztah. A v těchto chvílích, milí posluchači, máme pro vás připravený jeden velice důležitý rozhovor, který jsem pro vás natočil před několika dny, možná to je týden, no, dejme tomu, na ČVUT s Petrem Staňkem a tento rozhovor by bylo samozřejmě dobré mít ho tady naživo a zároveň si popovídat ještě na další témata, která se s každou odpovědí Petra Staňka jenom dál a dál rozvíjí, protože ti, kteří ho znají, tak vědí nebo znají jeho obrovský rozsah záběru na různá témata, ve kterých se pohybuje, dá se říct, jako ryba ve vodě, což ne každý umí a proto jednou možná, až tady u nás ve studiu budeme naživo, jestli se to podaří, tak budeme moci rozebrat nebo podívat se na spoustu témat i za pomocí vašich otázek, třeba i naživo. V tuto chvíli si pustíme tento čerstvý záznam a po tomto záznamu s panem Svobodou na to navážeme, budeme si o tom povídat a pomalu přejdeme k tématu české konference, protože Radio Bohemia je vlastně taky trochu česká konference, protože vzniklo díky české konferenci. A česká konference tento rok vstupuje, jak už jsem na začátku řekl, do svého 10. roku působení. Těch konferencích jsme udělali dost, nebylo jich jenom 10, protože v prvních letech jsme dokonce dělali i podzimní konference nebo taková zvláštní setkání s lidmi, kteří byli ochotni spolupracovat nebo ani ne, tak jako hned spolupracovat, spíše hledat řešení, kudy a jak dál v naší zemi s lidmi, kteří tady žijí, působí a pracují. Ale k tomu se ještě dostaneme. V tuto chvíli pojďme si poslechnout pana Petra Staňka a jeho téma, které, no, uslyšíte sami. Probrali jsme toho mnoho a můžu vám říct, že po skončení rozhovoru jsme samozřejmě ještě chvilku pokračovali dál, takže kdybych měl se tady vyprávět ještě, co se odehrálo v kuloárech, byli bychom tady další hodinu. Takže si to necháme třeba na nějaký další rozhovor přímo s Petrem Staňkem tady u nás, anebo jak už, no, to vám řeknu až potom, protože to bude překvapení. Takže tuto chvíli Petr Staněk a rozhovor pro Rádio Bohemia. Dobrý den. Dobrý den. A pane Staňku, pozoruju dění stejně jako vy a všichni okolem nás. A mám opravdu obrovský pocit, že se to žene do nějaké katastrofy. Nechci přehánět, nechci ani předjímat, samozřejmě ty představy jsou různé. Někdo to ignoruje a to se mi taky nelíbí a i mnohým posluchačům. A lidé se v tom opravdu začínají doslova ztrácet, ale začínají v tom ztrácení objevovat i trošičku takového strachu. Možná si řeknou, máme se něco připravit? Máme začít něco šetřit? Máme kopat, já nevím, jak se dříve říkalo, kryty a podobně? Protože ta nervozita sice je zastřená tím blahobytem, který máme,
tím blahobytem, který máme, takže samozřejmě se všechno funguje, všechno nám jde, všichni máme ty mobilní telefony. A s tímhletím vším ale přece jenom nelze neustále počítat. A i přes veškerou snahu, kterou já jsem osobně směl prožít s Českou konferencí, jsme se snažili propojovat skupiny, propojovat občanská sdružení, tak nakonec dojde vždycky k tomu, že ti jednotlivci to chtějí mít všichni po svém. Takže umění vůbec sladit více společnosti, více sdružení, nebo vůbec jenom více lidí v jeden projekt, v jednu rozhodnutí, v jednu cestu, je skoro nadlidská věc. A takže se chci vás zeptat, jak to vidíte vy, protože vy jste neustále na přednáškách a mluvíte o věcech takovým způsobem, který samozřejmě otvírá lidem oči, ale samozřejmě i poznání. Takže to je moje první otázka. Poprvé musím říct otevřeně, že skutečně část lidí nechce slyšet, část lidí začíná chtít znát, chtějí informace, chtějí úvahy, chtějí najměty, chtějí se dozvědět, co mají dělat. Já vím, že ono to kopání těch krytů by bylo jednoduchým a prostým řešením, vykopu si kryt, tam se schovám, koupím si AK-47 a děj se, co děj. Ale problém je v tom, že dochází k přeformátování celého přírodního prostředí na celé planetě, nejenom pouze v Evropě, nebo v Africe, nebo na Blízkém východu. Druhá věc, jako kdybychom zapomněli na to, že existují jistá vitální pravidla a podmínky, které bychom měli mít k dispozici. Je to voda, jsou to potraviny, je to schopnost mít jistou empatii ve vztahu k přírodě, k prostředí, ve kterém fungujeme a podobně. A tohle to jako kdybychom ztratili. Ale co je nejhorší, podle mémínky, je ztráta důvěry v kolegy, občany, spoluobčany, všechny ostatní. My se teď obáváme ztráty soukromí. Přijdou senzorické systémy, budeme mít smart technologie a tak dále. A všichni se bojí ztráty soukromí. Proč se bojíme ztráty soukromí? Protože ty informace o mně použije můj soused proti mně? Ale není to stejný soused, se kterým bydlím v baráku, se kterým máme stejné problémy a konec konců naše děti chodí do stejné školy a podobně. Ale já ho vnímám jako konkurenta, jako riziko, jako nepřátele. A to souvisí s dvěma věcmi. Důvěra ve společnosti, bohužel podle mého názoru, možná chybného, se radikálně vytrácí. Druhá věc, není jsme schopni se zjednotit za tím, abychom hledali nějaký společný cíl, nějaké východisko z tohoto. Protože poprvé, když chceme se postavit těmhle změnám, tak poprvé každý sám za sebe, první. Druhá, ale sám za sebe neudělám všechno, to znamená, musím se spojit s dalšími lidmi. Tam už začíná problém. Důvěry, propojování, chápání, empatie a tak dále. No a pak je to třetí, spojíme se ve velikém celku, protože pak, když nás budou tisíce a desetitisíce, pak něco můžeme dokázat. Ale ta důvěra a ta ochota spolupracovat, bohužel, jako kdyby se vytrácela. Na druhé straně, ale jsou tady i pozitivní momenty. Část mladé generace například nechce být otrokem věcí, nechce být zadlužena, nechce mít věci, které musí opečovávat a starat se. Chce pouze užít, ale žít normálně. A to je takový pozitivní moment. Na druhé straně jedna z klíčových věcí je, že teď se ukazuje, že i problém změn přírodního prostředí je podstatně složitější, jak jsme uvažovali. Už to není pouze linie člověk, emise, klimatické změny, skleníkový efekt a podobně. Najednou zjišťujeme, že je to problém dopravy, zemědělství, letecké dopravy, že je to problém nadměrné spotřeby, že je tam problém poklesu diverzity zvířat, rostlin, že je tam problém všeho ostatního. A jestliže teď mainstream například tvrdí, že hlavním problémem a příčinou klimatických změn jsou emise společnosti, tak já tvrdím něco jiného. Já říkám, že největší problém současnosti je skutečnost, že člověk ohrožuje diverzitu na planetě, diverzitu živočichů, rostlin, druhů a tak dále. Ale právě ta diverzita umožnila rovnováhu vývoje života na planetě a jestliže my tuhle tu rovnováhu porušíme, pak můžeme očekávat pouze to zlé, to nejhorší. A z tohoto hlediska se mi zdá, jako kdyby se i ty opatření vlád vyjímala tomuto skutečnému stavu věcí. No a když to vezmu objektivně a korektně, podívejte. Emise. Nahradíme energetiku spalovacích motorů, nahradíme elektromobily, nahradíme jaderné elektrárny, větrníky a myslíme si, že tím jsme vyřešili skutečné sociální a lidské problémy společnosti. Vždyť teď jeden z největších problémů je to, ne že se národy zbližují a státy zbližují, ale ve vnitřku těch států se prohlubují rozdíly mezi regiony a právě tyhle ty tektonické zlomy můžou být podstatně horší jako soupeření mezi státy. Ale my se tváříme jako, že teď je klíčové, doběhneme Německou republiku, doběhneme Francii a tak dále.
Ale my jsme nevyřešili i za těch 30 let ty disparity, které existují mezi regiony. Máme chudé regiony, máme bohaté regiony. Ty rozdíly se prohlubují, je to ve všech evropských státech. A možná tohle to bude jeden z klíčových startérů příští, nazvěme to, transformace dnešní společnosti. No a nesmíme opomenout jednu zásadní věc. Absolutní spoléhání se na techniku a technickou revoluci bohužel neřeší sociální, psychologické a společenské problémy, protože ty formuje člověk. Ty neformuje robot, umělá inteligence, neformuje je nějaké autonomní auto. Ty formuje člověk sám. No a z tohoto hlediska, jako kdybychom se měli zamýšlet nad tím, co dokonce setkání těch 100 největších korporací dospělo k závěru, že skončila doba hnaním se za ziskem za každou cenu. Naopak, ukazuje se, že jedna z klíčových věcí je vytvořit podmínky pro rozvoj všech lidí. A to si představte, že to je závěr jednání 100 největších transnacionálních korporací. To je dobré. Ale zase, jedna věc může být takovéto uznesení, druhá věc je jeho praktická realizace a třetí, co uděláme my sami, každý z nás. Budeme reagovat tímhletím způsobem, jestliže tito lídři si uvědomili, že současný stav nemůže jít dál, uvědomujeme si to i my, nebo si budeme jenom hovět v tom, že máme teď pohodlíčko, blahobyt, že žijeme v obrovsky výhodné společnosti, že máme všechno a budeme pevně doufat, že to všechno bude navždy. Ale všechny signály jasně končí, že věk hojnosti končí. A jestliže věk hojnosti končí, pak musíme hledat to, co, jak se přizpůsobit, to je ta jednodušší fáze, ale pak přijde ta klíčová otázka. Proč tady jsme a co je smyslem toho, že vůbec tady jsme. No a to už nebude otázka umělé inteligence nebo robotiky, to bude otázka pro každého z nás. To jsou samozřejmě velice naléhavé věty a samozřejmě i informace a poznání, protože vy se v tom pohybujete velice často a samozřejmě my všichni, myslím si, aspoň posluchači Rádia Bohemia, můžeme jenom souhlasit. Napadá mě však jedna věc. Pokud se člověk stáhne vlastně do svého osobního prožívání, jak jste říkal, otázkou, co uděláme každý z nás. A tam vidím velice klíčový problém. Kde se sem četl, že prý se máme připravit, nebo lidé by se měli připravit, až přijde ta průmyslová revoluce. Ona už probíhá samozřejmě. Ono to nebude ráz na ráz. A aby si zvykli na to, nebo učili se zvládat emoce, protože přijdou problémy, o kterých asi ani netušíme, a ty budou vyvolávat nějaké emoce. Takže naučit se zvládat emoce, začít vlastně řemesla, to znamená opravovat věci a začít být trošku jako soběstačný, když to řeknu tímhle tím způsobem. A třetí věc, začít se věnovat umění. Abychom, protože pokud ta robotika bude fungovat a všechno pojede, tak aby lidi vytvářeli nějaké věci, aby se nezbláznili, když to řeknu takhle, protože mnozí lidé, kteří jsou zvyklí od rána do večera dělat práci 6 dní v týdnu a najednou to vyskočí, tak ten mozek, než se na to zvykne, tak jsou schopni prostě se z toho zbláznit. Shodou okolností mám něco podobného kolem sebe u nás ve Varnsdorfu a někteří lidé, kteří takhle dřeli a najednou jsou v důchodu, tak mám pocit, že první týdny blázní. Doslova blázní, protože ten mozek se na to nedokáže asi přizpůsobit tak rychle. A pak mě tady napadá ještě jedna otázka, protože jste mluvil o té důvěře. A ta důvěra se velice rychle ztrácí právě s tím vedením těch států. To znamená politiku. Protože politik, ať už to na jakýmkoliv místě, pokud on teď domněle je volený právě těmi našimi volbami, tím volebním systémem, lidi to jim věří, dávají tu důvěru, sice je to takové všechno divně, jednoduché až příliš, to víme my oba, ale dejme tomu. A už tady se vlastně ztrácí ta důvěra, že nakonec se ten politik musí spojit s těmi velkými, ty velcí mají rozehranou nějakou hru v poslanecké sněmovně a v senátu a tamhle všude okolo a tam už jsou rozjeté hry a karty, jsou rozdány. A on nemůže vůbec nic změnit. Nakonec ztrácí ta důvěra, protože on jim potom těm občanům musí říct, nezlobte se, ale tady už je to všechno rozjeté, já s tím nic nezmůžu, všechno to je prostě příští volby. A je to pořád jenom na příští volby. A pak se lidi bojí, že třeba lidé, jako jste vy a další, kteří opravdu hlásají velice, jak bych to řekl, pro nás líbivým, dobrým způsobem, věříme vám, asi tak to řeknu, věříme vám, máte naši důvěru. Že se třeba jednou nechají koupit a už přestanete mluvit takhle. Právě díky tomu, co se teď, kam se to žene, protože oni ty mocní sice říkají, už není teda platba, už není ten výdělek tak na prvním místě,
Ale jednou třeba i ten pan Petr Staněk dostane nabídku a všichni ty ostatní a budou trošičku už ty závěry dělat takový jako měkčí. Ty špičky, ty hroty těch výkladů, které jsou někdy ostrý a nepříjemný pro ty politiky a pro ty všechny biznismeny, už budou zabrušovat, budou tupější a tupější a lidi nakonec se to jako semele. Takže kde nakonec, abychom tuhletu víru udrželi, nějaký postup nebo nějakou obranu, obranej mechanismus, jestli jste o tom přemýšlel. Poprvé, kdyby vás chtěli koupit a mohli koupit, tak už vás dávno koupili. To je první věc. Druhá věc. Bohužel i část vědy se nechá koupit. To je skutečně pravda. A tedy potvrzují vědeckými závěry to, co politici navrhli a jakým způsobem to navrhli a tak dále. Ale klíčová věc, která je tady. Musíme propojit lidi s rozumným přístupem a rozumným myšlením. To propojování je klíčová záležitost. Jestli to neuděláme, pak ti lidi i při nejlepších úmyslech zůstanou izolováni, zůstanou jako sám voják v poli, prostě budou mimo reálného vplyvu. Na druhé straně, ale jestli chcete získat ten vplyv, nemůžete zůstat pouze v akademickém skleněném zámku mimo normálních lidí, mimo normálního života. Musíte vstoupit do toho života, diskutovat s těmi lidmi, s těmi obyčejnými normálními lidmi, ne nositeli profesorských titulů a tak dále. A to znamená, ty lidi musí mít pocit, že vám jde o ně, ne jenom o nějaké akademické funkce, prebendy a podobně. A třetí věc. Všimněte si, jak přibývá lidí, kterým vadí ten dnešní stav, ten marazmus a všechno ostatní. Ale skutečně, jestli zůstanou izolováni a osamělí, pak se nám to nepodaří ten vývoj zvrátit. Ale na druhé straně je mnoho náznaků, že ty lidé se začínají propojovat, ty různé neziskovky, ty různé organizace a tak dále. A otázka zůstává, co bude rychlejší? Destrukce systému nebo snaha lidí propojit se a dosáhnout zvrat tohoto systému? A na druhou stranu zase musím otevřeně říct, že těch rozumných přibývá. Podle mého odhadu je to již 20, možná 22%. A kdybych citoval tu americkou studii, tak stačí 25% zapálených lidí, aby dokázali změnit společnost. To je zajímavý jev. No a jestliže se ta česká společnost blíží té hranici 20-22%, tak o to více musíme vyvinout energii, abychom dosáhli té nadkritické masy a dokázali změnu té společnosti. Ale zase platí, jestliže to bude pouze představa několika skupin lidí, kteří načetnou možnost změny a pozitivní budoucnost, ale všichni ti ostatní si řeknou, no ať to začne ten druhý, no pak to bude veliký problém. Jedna klíčová otázka, která je na to vázaná, kolik vlastně máme času na tuhle tu změnu? Protože můžete připravit projekt nové společnosti, můžete začít o něm mediálně diskutovat, můžete připravit přednášky, knížky a podobně, ale jestliže ten proces je příliš pomalý a ten proces změny je příliš rychlý, a pak se minete účinkem, protože ten vývoj vás překryje. No a z tohoto titulu je nutné právě veřejnosti a těm normálním lidem, nejenom té odborné úzké skupině, poskytovat všechny informace ne k tomu, aby šli jedinou cestou a jediným správným řešením. My musíme dosáhnout jediné, aby ti lidé opět začali myslet. No já vím, fyziolog vám řekne, že myšlení bolí, protože při myšlení spalujete cukru a když nemáte cukru, tak vás bolí hlava a všechno ostatní, ale my jsme přeci bytosti nadité mozkem. Proč ten mozek nechceme používat? Proč podléháme všem těm spotřebním hloupostem? Proč náš život určuje reklama, nesmyslné seriály a všechno ostatní? Nemáme vlastní představu o náplni svého života, protože tu je jedna zásadní věc. Velká část populace nežije svůj život, žije cizí život. Sledují seriály, sledují celebrity, sledují všechno možné o těch známých lidech, o těch miliardářích a tak dále, ale nežijí svůj vlastní život. Ten je někde v koutku a ten se omezí nakonec na tu práci a těch 6 dnů v týdnu a podobně, ale oni nemají vlastní představu o svém životě, o svých snách a o svých možnostech žít tenhle ten vlastní život. Já vím, když si to byly knihy, četl jste knihu, mohl jste ji kdykoliv zavřít, stotožnil jste se za ní nebo nestotožnil, ale stále jste měl pocit nutného přemýšlení. Ta kniha ve vás rozvíjela abstraktní myšlení, zamýšlel jste se nad jevy kolem sebe a měl jste čas. Dnes, jo, streamování, rychle, za 4 minuty nastreamuji film, vidím 2 minuty sekvence, nelíbí se mi, smažu, jedu dál. Co já vím ve skutečnosti o tom filmu? Jaké je poselství toho filmu. A tohle to, že tvrdíme, že nemáme čas,
Protože musím streamovat, prožít, musím mít selfiečka, musím mít zážitky, musím mít všude. A musím, a musím, a musím. To je přeci jenom jiná forma konzumního nahánění se za věcmi, které nepotřebujete. To, že když si uděláte selfiečko někde na Kilimandžáru, to vás změní. Jo, ostatní budou žasnout. Aha, podívejte, on byl na Kilimandžáru. Ale co to změní vás? Jak to naplní váš život? O co bude lepší ten váš život? K čemu to bude? No a z tohoto hlediska je jedna zajímavá věc. Narůstá počet lidí, kteří zatím alespoň chtějí znát. Chtějí mít informace, které chtějí vidět, kam to směřuje, jaké jsou problémy a začínají přemýšlet. Možná to přemýšlení potrvá déle, nevím. Ale pro mě je pozitivní to, když po každé přednášce pak za týden, za dva přijdou lidé a říkají, no poslyšte, já jsem přemýšlel nad tými informacemi, no mě to tak nakoplo a teď se ještě dále snažím ty informace získávat. A jestliže totiž vytvoříme hlad po informacích, ne ten, že teď vám dám 5G a budete mít 100x více informací a vy se v nich utopíte a vůbec nevíte, jak je používat a k čemu jsou a proč, a pak vytvoříme ten základní model pro to myšlení. Ale ne myšlení pár lidí, pár akademiků, myšlení veřejnosti, která začne přemýšlet, začne si klást otázky. Proč? Proč jsou chudí? Proč jsou nemocní? Co je příčinou nemocí? Proč mám dřít ve fabrice 6 dní v týdnu? Co je smyslem života? Proč bych měl hromadit věci, které nepotřebuji? Proč bych se neotočil jinde a nezačal se dívat na souseda jako na přátele, spoluobčana, někoho, kdo je v rovnakém časoprostoru se mnou? A pak najednou, jako drobné výrůstky rostlin se to začíná proplétat, jako ten břečtan se to propojuje a za chvíličku vidíte celou stěnu obrostlou břečťanem a všichni se diví, kde se vzal. A on vyrostl z několika malých výhonků. A právě proto já považuji například činnost vás nebo médií některých za nesmírně důležitou, protože jestliže ty akademici zůstanou pouze v té akademické rovině, já jsem velký akademik, já jsem velký profesor a mě obyčejní lidé nezajímají, pak skutečně z té vědy se stane suchá ratolest. Z té vědy pak nebude to, co ti lidé prostí musí cítit, že té vědě je odžít od každého toho obyčejného prostého člověka. No ale zase ta věda musí udělat druhé. Nesmí jenom podporovat závěry politiků a podobně, ale musí poskytnout objektivní a pravdivý pohled na svět kolem nás, protože jestliže máme pravdivý a korektní pohled, pak můžeme skutečně přijímat ta rozumná, smysluplná řešení. A paradoxně, na těch řešeních se najednou začnou sjednocovat všichni lidé. Ani nepotřebujete mediální prostor. Ale jestliže budete veřejnosti servírovat polopravdy, lži a podobně, ta veřejnost to nepřijme, ale vytvoří si obranný mechanismus. No a pak ten obranný mechanismus vás oddělí od té veřejnosti a to by byl konec všeho. A hezky jste mluvil o těch otázkách, totiž to mě napadla mě jedna důležitá, protože těmi otázkami proč, až se teda začnou ptát a hlavně tam o tom smyslu života, tak je přece jasné, že dojdou k tomu, že ten člověk není jenom z mozku, masa a kostí. Začnou cítit, že mají ještě něco jiného asi, že mají něco jako duši nebo nějaký, jo, nějaký spirit, nějaký duch, o tom, o čem se často píše v knihách duchovních. A co často prožíváme v přírodě, právě se stromy, s květinami, s kameny, prostě s vodou, když jsme v klidu a dokážeme se na přírodu naladit a cítíme, že tam je něco víc, že to není jenom ta hmota, co teď vidím, nebo ten obraz, ale že je něco zatím neviditelného. A tam je to přece přivede. A v tu chvíli ale je věda, nebo vůbec všichni, nebo ti, co to budou se snažit probouzet, schopni připustit, mluvit o těchto věcech, rozumíte mi, věda je jedna věc, ale pak co jsou ty duchovní a duševní věci, že opravdu, protože tam vlastně vznikají i nemoci. Dneska se už to ví, že vlastně dvě, čtyři příčiny nemocí se skrývají vlastně mysli, mozek tam hodně pomáhá, nějaké nastavení vnitřní, jídlo, ale pak taky to, jak se člověk cítí, vnímá, jestli se odsuzuje, nebo jestli je radostný a tam už se dotýkáme energie, jako je duše a dál. Jo. A tohleto, nevím, jestli jsou schopni všichni právě, ať už profesoři, ty politici, až tomu budou postupně docházet právě těmi otázkami o té společnosti, jestli řeknou, jo, máte pravdu, my jsme to celou dobu neviděli a teď teda musíme přiznat, že jsme tělo, duše, duch a musíme uspokojit všechny části toho těla, zharmonizovat a nehnat se jenom za tím jako teď. Pochopte jednu věc, jestliže je společnost založena na materiálním konzumu, tak abyste tu spotřebu uspokojil, tak musíte mít peníze. Čili musíte dělat.
A protože chcete víc a víc věcí, tak musíte dělat víc a víc a víc. Ty věci vás obklopují, vy je opečováváte, najednou zjistíte, že vás otravují, protože se pro vás přičeží, tak je vyhodíte, ale opět podlehnete reklamě a opět koupíte zbytečnost a tak dále. První věc. Stačí, kdyby se lidé začali zamýšlet nad tím, kolik věcí vlastně potřebujete ke šťastnému životu. První otázka. Druhá otázka. Jestliže já vím, že tyhle věci mě zatěžují, proč je hromadím? Třetí. Jestliže já mám plný život, ale ten život obsahuje nejenom tu materiální stránku, ale tu duchovní stránku, abych neměl ty psychosomatické šoky, protože zatím na náš metabolismus klíčovým faktorem je potrava a psychosomatické šoky, pak to znamená, že bych měl přemýšlet nad tím, co jím, jak jednám, jak se chovám k prostředí, k lidem, ke všem ostatním. A jestliže jsem podezřívavý, zlostný, agresivní, zákerný, tak si musím uvědomit, že produkuji negativní energii. A ta negativní energie má blbou vlastnost. Ona se vrací. A vrací se k tomu, kde ji produkuje. Ale, ano, ale na druhé straně zase, když vezmete přírodu, my jsme zapomněli jednu věc, kterou naši předkové uměli dokonale. Číst paměť krajiny. Protože jestliže já vím, jak ta krajina se měnila, jak to bylo před 100 lety, před 1000 lety, že jsem součástí té krajiny a té země a že jsem součástí toho toku změn, které probíhají a že po mně přijdou další generace, které opět budou navazovat na to, co jsem já udělal dobře nebo špatně, pak to znamená, že se musíme vrátit k tomu, co znali naši předkové. Paměť krajiny, paměť země, každá skála, každý strom, každý potok, každý živočich vysílá informace, vysílá signály. A ty informace vytvářejí kompletní obraz reality, ve které fungujeme. Ale pak musíte znát druhou věc. Musíte znát sám sebe. A jestliže máte znát sám sebe, tak se zeptám většiny lidí, víte, jaké jsou vaše danosti, jak funguje váš mozek, jak funguje váš trávicí trakt, jak funguje vaše vědomí, jak funguje vaše myšlení, jakým způsobem vy vůbec jestujete jako entita? A teď si představte, že základem vaší entity je zlatá triáda. Mozek, trávicí trakt a imunitní systém. Váš mozek, jeho základem je neuroplastická mapa, která pružně propojí jednotlivé senzorické a neuronové systémy. Ta neuronová mapa se mění, je jiná při narození, jiná ve středním věku, jiná ve starobě. Že vaše neurony vznikají celý život, nevznikají pouze do 18 let vašeho života. A že vlastně ty neuronální sítě jsou formovány nejenom v těch elektrických impulzech, které Elon Musk modeluje a tvrdí, že zná myšlení, ale jsou v 7 dimenzích, se kterých ty elektrické impulzy jsou ty neméně podstatné. A jedna z významných dimenzí těchto neuronálních sítí je nemateriální zložka. Angličané to nazvali duch. Nevím jaký, ale je to duch. Je to prostě nemateriální posud informací a schopnost vědomí chápat tyhle ty nemateriální složky. Kromě toho máte samozřejmě biochemické systémy, máte neurostimulační systémy, máte vibrační a harmonizační systémy, ale je tam i nemateriální zložka. Druhá věc, jestliže dnes budete diskutovat o umělé inteligenci a o všem ostatním, uvědomte si, žádná umělá inteligence podobná člověku nejestvuje. My nevíme, kde sídlí vědomí, jakým způsobem funguje, jak vytváří myšlenky, jakým způsobem kóduje významnost jednotlivých myšlenek, jak jsou ukládány, jak jsou modelovány, jakým způsobem funguje ovlivnění vášho mozgu světem kolem vás. No a teď k tomu máte další zajímavou věc. Ukazuje se, že právě neurologie může být jedna z klíčových věd, protože máte dva mozky, jeden mozek v hlavě a druhý kolem trávicího traktu a ten je dokonce 1,5x větší než váš vlastní mozek. Ale v tom mozku jsou specializované superastroneurony, které jsou schopny rozlišit 450 000 možných kombinací látek, které jsou v vašem střevu. Umíte si představit něco, co by dokázal nějaký superpočítač nebo něco podobného? Představujeme totiž nesmírně dokonalý a vyvážený systém. Systém, který je nenapodobitelný, ale taky mějte na paměti jednu zvláštnost. Z těch 8 miliard lidí na planetě nenajdete dva identické jedince. Co to znamená? Někdo by řekl Darwinův výběr. Já říkám ne. Je to nutná míra diverzity v lidském druhu, abychom udrželi dynamickou rovnováhu. Rovnováhu člověka a světa, ve kterém ten člověk žije. V tomhletom ohledu, když se podíváte na klimatické změny, najednou zjistíte zvláštní věc.
Ty klimatické změny jsou redefinováním planety a hledáním nové dynamické rovnováhy. Protože ta dynamická rovnováha je základem všeho kolem vás, celého univerza. A ta dynamická rovnováha má v sobě zakotvený systémy porušování i obnovování rovnováhy. Čili jestliže planeta teď zvyšuje teplotu, hrozí suchem, vodou, změnou energetických poměrů mezi oceánem a atmosférou, mezi vším ostatním, to není důsledek skleníkového efektu. Je to hledání nové dynamické rovnováhy celé planety. A jestliže se takhle na to začnete dívat, pak pochopíte, že výměna spalovacího auta za elektromobil nic neřeší. Protože my musíme najít mechanismus objevení, proč ta dynamická rovnováha se takhle mění a jaký bude výsledný stav redefinice planety Země. Protože každé vybírání globálně, které bylo, sice vyhladilo 60 až 90% živočichů a rostlin, ale vytvořilo prostor pro novou dynamickou rovnováhu. A v tomto ohledu se pokusíte chápat dynamickou rovnováhu a hierarchickou strukturu různosti jako faktor pevnosti systému. Jestli se snížíte počet různých druhů, vyhladíte většinu živočichů a tak dále, snížíte diverzitu pod žádoucí úroveň, nastane nezvratný proces globálního vymírání a všechno vymře. Ale zároveň ta diverzita vytváří pevnost toho systému. Protože když ty druhy jsou zachovány, systém funguje dál. A to je úplně jiný pohled na tu změnu světa kolem vás. A pak to znamená, že jestliže diverzita a setrvačnost jsou klíčové faktory těchto změn na povrchu planety, vo vesmíru, v lidské společnosti, vztahu člověka a přírody, pak je naší pochybností poznat, jak bude vypadat redefinovaná planeta, jaké budou redefinované přírodní podmínky, bude to převaha pouští, nebo to bude převaha ledovců, bude to převaha vodního prostředí, bude to převaha flóry nebo fauny a jakým způsobem se nalezne ta nová dynamická rovnováha. Já sám jsem byl, když jsem se tomu začal věnovat, překvapený, jak princip dynamické rovnováhy je univerzálním principem i soucná. Druhá věc, další princip, vývoj se nemění pomaly, ale radikálními kvalitativními skoky. Proto ty výzkumy ukázaly, že změny glaciálu a interglaciálu probíhaly v několika měsících, ne desítkách a stovkách let. Pak tohle znamená, že nalezení nové dynamické rovnováhy je nesmírně dynamický a pružný proces, který vyústí do celkové změny světa kolem vás. A vy, jestliže v něm chcete přežít, máte dvě možnosti. Předvídáte, jak bude vypadat ten svět budoucnosti, a pochopíte, že ten svět budoucnosti vám dal novou šanci a novou možnost. A jestliže jste připraven na tu novou šanci a možnost, pak vás i redefinování povrchu planety nepřekvapí, neohrozí, ale naopak vytvoří vám novou možnost v chápání vztahu člověka a přírody. A tehdy naleznete novou homeostázu. Homeostáze je biologický termín, ale znamená rovnováhu systému dovnitř a rovnováhu systému s prostředím. Člověk je teď v situaci, ve které zásadně porušuje prostředí, ve kterém žije. Ale taky porušuje rovnováhu samé saba. Ale jestliže nenalezneme novou rovnováhu s přírodním prostředím, tak příroda s námi udělá krátký proces a pošle nás pod kytky. Jestliže ale jen pochopíme význam té přírody, a pak najednou nalezneme nový obsah společnosti, nový obsah smyslu života a nový obsah poměru materiálna a duchovna. Jak prosté. Takhle to zní dobře. Ale otázka zní, chceme to? A mnoho lidí si skutečně říká, no já si teď mám dobře, já si chci volkat v tom blahobytu a proč bych se měnil a k čemu a tak dále. Otázka zní, dokdy. No a kdybych byl cynik, tak bych řekl, kolik je to, 5, 10 let, než dojde k tak globální změna? A než tady budete mít 50-stupňové teploty a nebude tady déšť a nebudete mít vodu, ne na splachování, na pití. A nebudete tady mít ani potraviny, ani úrodu, ani nic. No a právě proto, že to vyžaduje dvě věci. Uvědomit si, že systém je celistvý. Nemůžete nic vydělit z toho systému a zkoumat osobitně. Je to propojený, provázaný systém, dynamicky se měnící s dynamickými změnami. A druhá skutečnost, ta hierarchická struktura příčin důsledků vám přesně dá vodítko, jak reagovat na to a jak bude vypadat ten příští svět. Ale musíte opět umět číst tu přírodu, ten svět kolem vás,
tu krajinu a nebavit se o tom, že tohleto malinké prdítko to budu zkoumat dohloubky a dohloubky a dohloubky, až to vyzkoumám, tak chápu, jak funguje svět. Svět totiž není mechanickým souhrnem jednotlivých malých částí. Ty malé části vytvářejí kompletně nový kvalitativní skok. A to je ta klíčová změna, ke které směřujeme. Krásně se to shrnul a to, co jste řekla, mě přivádí jenom a jenom k člověku jako takovému. Protože už jsem slyšel na jiných přednáškách, že příroda si poradí sama. Když ji nebudeme šťourat do toho, jak to děláme právě teď, že ona se dokáže ozdravit, ona dokáže nastavit tu harmonii, dokáže vlastně spoustu věcí vyléčit sama sobě, ale člověk těmi svými zásahy neustále má pocit, že jí může řídit a že jí může říkat, jak má žít, jak má růst, jak má plodit, jak má vypadat. A tady je vlastně neustále vidět ten nesoulad mezi tím, jak lidé chápou přírodu, jak ji vnímají, protože když bychom my najednou nějakým způsobem tady nebyli, nebo jsme snížili počet obyvatel, snížil by se počet obyvatel, tak příroda si s tím asi poradí hravě a rychle. Udělá spoustu zásahů svých vlastních a ještě bychom se divili. Ale ten člověk. A člověk, pokud ale nemá, takhle, ještě bych to řekl jinak. A z toho vyplývá, že příroda má svůj nějaký zvláštní řád, systém. Mluvíte o něm. Je i ve vesmíru, je všude prostě. Ať se děje, co se děje. Ale lidé, ať už bude jakýkoliv řád, tak jsou neschopní ho naplňovat. Jsou neschopní si nastavit řád, který bude opravdu s vesmírem v harmonii, který bude ve smíru, ano, třeba ve smíru, s vesmírem. Protože my jsme taky jako planeta ve vesmíru, samozřejmě, proč ne? Tak proč nejsme, a my pořád budeme jenom remcat. Protože já si dokážu představit, že se teď objeví, já nevím, politice zmoudří někteří. Sestaví se vědecké skupiny. Budou se navrhovat různá systémová opatření, jak zachránit planetu a samozřejmě i společnost. Ale lidi to nebudou chtít přímo, protože budou říkat, jak já budu tady to zas takový nepříkaz, já co si to vymýšlej, já budu to chtít jinak. Ale víte, co je na tom zvláštní? Kdyby se tohleto nedělo a zasáhla by příroda tím způsobem, že od zítřka budou ty 50-stupňový vedra, který nemůže ovlivnit tím ani pan Babiš, ani ministerstvo energetiky, že vypne knoflík. Prostě budou. A nebude voda do půl roku, tak lidi nebudou remcat, ale budou muset rychle začít okamžitě řešit a budou úplně v jiný pozici. Ale jak na vás něco netlačí, něco nebolí, něco neskřípe, nebo není opravdu katastrofa, tak ty lidi nejsou schopní zvednout ty zadky, nebo začít přemýšlet tak, aby se sjednotili jako jeden muž, jedna žena a začali prostě vytvářet ty hodnotné systémy pro soužití lidí. Z toho mám trošku obavy právě. Všechno to, co jste řekl, souhlasím. Ale obávám se, že ty lidé jsou nastaveni tak, že čekají nebo nečekají, že bude muset přijít opravdu katarze. Jak říkáte, 5-10 let, nevím, nepřeju si to, ale zase nejsem ignorant. Protože když si spočítáte určité souvislosti a ještě chvilku, a právě ta voda to říká evidentně a jasně. A nevím, jak dlouho ta voda bude muset ještě říkat, jako pozor, ty, bu, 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 už je to vážný. První věc je, že někteří katastrofisté vám řeknou, že skutečně ta společnost, ta lidé se změní, až narazí na betonovou zeď. To bude ten transformační šok, ten katalyzační faktor a pak lidé začnou přemýšlet a podobně. Ale proč máte čekat až na ten náraz na tu betonovou zeď? Tohle to nemáte zakódováno v sobě jako genetický předpoklad a podobně. Ale musíte si uvědomit jednu principiální věc, která ničila mnohé společnosti. Jestliže všechno podřídíte penězům a zisku, pak budete jednat přesně tak, jak jednají lidé teď. Nebudete nic řešit, budete čekat, protože ještě můžu vydělat. Ještě. Ale když už nebude co vydělávat, tak už nebude ani mě. Nejenom to, co chci vydělávat. A právě proto země i ty nacionální, transnacionální korporace dospěly k závěru, že pravděpodobně ta honba za ziskem za každou cenu je vlastně zničující, je kontraproduktivní, protože ona sice vám dá peníze, ale jak více destruktivně působí, oni ztrácejí na hodnotě, čili já vám dám peníze, které nemají hodnotu a naopak je to destruktivní, totálně.
No a právě proto se objeví ty úvahy o komplexní kvalitě života namísto HDP. Ostatně HDP má chybovost 10 až 30% podle analýz profesorky Vintrové, takže o čem se bavíte? Ostatně do HDP zahrňujete i produkci, kterou nikdo nekoupí a nespotřebuje, ale vy ji tam zahrňujete. A to máte desítky procent textilního průmyslu, farmaceutické, automobilového průmyslu a tak dále. Jenom proto, abyste vykázal HDP a firma vykazovala produkci a měla bonitní akce na kapitálových trzích a vydělávala prodajem těch akcí? A teď jste u další otázky. Proč člověk nenachází ten vztah k přírodě? Proč se dívá na tu přírodu jako na exploatovanou surovinu, jako na možnost, co můžu zpeněžit? Ten les můžu zpeněžit, tu vodu můžu zpeněžit, tu půdu můžu zpeněžit, všechno můžu zpeněžit. Ale to zpeněžení nakonec zpeněží i mě. V tom je ten paradox. Pak se stanu otrokem ve vlastní zemi a pak se stanu něčím, co jsem nikdy nechtěl. Ale právě proto se musíme opět vrátit k tomu, abychom pochopili, co nám ta krajina, ta země říká. Ten každý kámen, ten každý strom, ten každý živočich, ta každá zákruta v řece, kterou znáte od malička, to není pouze řeka. To je informační signál, informační komplex údajů, který nám říká, kde žijeme. A jestliže tohle to začnu chápat, tak najednou pochopím, proč ti starí Římané postavili ty cesty přesně tak, jak jsme je postavili my dnes, jenomže oni něco věděli. Poznali genealogy krajiny. Věděli, co ta krajina vysílá. A oni to využili pro svůj prospěch, ale nenabourali tu krajinu tak, aby se pro ně stala nepřítelem. A jestliže se začneme dívat na tu krajinu jako na partnera, ne jako na možnost zisku, vydělání, tak najednou nikdy nebudete dělat to, co by té krajině kolem vás ublížilo. Jak prosté. A teď se nebudete ptát na zisk, ale jednoduše řekněte, no já přeci nemůžu ten odpad vyhodit, protože on tam zůstane desítky let. A já jsem poškodil signál té krajiny, který mi byl vysílán. Ale to máte jednu věc, kterou jsme neotevřeli, a to je odpovědnost lidí za své skutky. Dneska všichni mají plnou pusu práv. Takových, onakých a tak dále. Badáte, že by byla organizace na podporu povinností lidí? Povinností k sobě, k přírodě, ke společnosti, k dětem, k rodině, ke všemu. Protože, promiňte, dynamická rovnováha znamená nejenom práva, ale i povinnosti. A ta dynamická rovnováha opět platí ve společnosti. Ano, máte práva, ale máte povinnosti. A všechny tyhle ty věci jsou v dynamické rovnováze. Vidíte, jak ten princip dynamické rovnováhy funguje. Je stejně v tom, že co já dám, to je mi vráceno. Opět dynamická rovnováha. A ty lidé to nevidí, protože teď chci koupit druhé auto, teď chci koupit třetí televizor a chci jít na dovolenou na Maledivy a tak dále. A teď se divíte, že na těch Maledivách začínají limitovat počty turistů a že do Benátek musíte si koupit vstupenku, ne vás tam nepustí, že ve Valencii vás nepustí, protože limitovali počty turistů a že na planetě máte 62 nových destinací, které jsou významné a kde všady limitují počty turistů, protože ty místní nemůžou žít. No a teď se ptám, jestliže odstraníte turismus a dáte lidem čas, co s tím časem udělají? Budou sledovat dementní seriály, budou se věnovat váření, budou se věnovat zahrádkářství, to by byl ten pozitivní model, protože by byli pak blíže přírodě. A nebo budou zkoumat a poznávat sami sebe. To tělo, každá nemoc, která vás postihne, je totiž signál vašeho těla, že něco děláte zlé. V té přírodě na každou nemoc máte lék. Ta příroda je geniální. Ta příroda nám zároveň říká, co máme změnit, abychom nebyli nemocní. Ne, abychom brali kila léku a zůstali stejnými ochmelky a kuřáky a stresujícími se osobami a tak dále. Tam vám ty léky nepomohou. Ale ta příroda vám říká, co máte změnit. Protože signál vašeho těla velmi jasně ukáže, proč ten problém nastal. A prosím vás, uvědomte si jednu věc. Vaše tělo tvoří 35 bilionů buněk. Ty buňky jsou informačně sledovány a kontrolovány vaším mozkem. Ten mozek nezasahuje do vývoje vašich svalů, vašeho srdce, vaší játer, když nedojde k poruše. Když dojde k poruše, je aktivován imunitní systém, nastoupí všechny obranné mechanismy a organismus se brání. A nedělá tohleto planeta sama?
Jestliže stejný mechanismus platí i u planety, tak proč se divíte, že ta planeta nám hrozí a že dokonce, paradoxně, zkuste se podívat na klimatické změny jako vztyčený prst planety vůči dnešnímu jednání lidí a vůči neschopnosti pochopit a poznat přírodu. Jak jste řekl správně, planeta bez nás přežije. My bez planety nepřežijeme. Všechny řeči o tom, že se přestěhujeme na Mars, jo, tak to ještě vykládajte. Víte, jaké jsou zajímavé studie? Srovnávali Američané roční pobyt dvojčat. Jedno bylo ve vesmíru, jedno bylo na Zemi. Pak sledovali anatomické důsledky, které to mělo na fungování organismu. 80% zásadních postihnutí imunitního systému, srdcových svalů, fungování kardiovaskulárního systému, neurálních synapsí se po půl roce vrátili do normálu. Ale 20% zůstalo trvale poškozených, již se nikdy nevrátili k původní podobě. Takže ještě poletíte 2 roky na Mars bez gravitace a bez všeho? Pochopte, neotevřili jsme jednu fantastickou otázku. Jaké jsou bezpečnostní protokoly v přírodě? Jeden z těch protokolů praví, že když máte příliš velkou bolest, tak mozek vypne vaše vědomí a jste v bezvědomí, aby psychotomatický šok z bolesti vám neotravoval život. Ale stejný bezpečnostní protokol znamená, že když chcete plávat v moři pod hladinou, musíte mít kyslíkové přístroje, protože bez toho kyslíku nebudete fungovat. Ale stejný bezpečnostní protokol říká, že váš systém triády musí být v rovnováze. Protože když nefunguje imunitní systém, jste nemocen. Když nefunguje mozek, váš organismus není řízen informační architekturou. A když nefunguje váš trávicí trakt, můžete sníst cokoliv kvalitního, stejně vám to nepomůže. Čili opět kombinace dynamické rovnováhy, architektury souvislosti a propojení jednotlivých procesů. A věda by měla najít odpověď právě na ten systém propojování a architektury souvislosti. Protože pak byste neřešil dílčí problém, jestli nahladím k spalovací motor elektromobilem. A nikdo se neptá, co udělat s těmi auty, která jsou vyrobena teď v Mladé Boleslavi a mají spalovací motor. A řekněme, o 2 roky nebudete mít v Německu nikde kam s nimi jít. Stanou se Čechy nebo Slovensko odkladištěm aut, která nesmějí jezdit v Německu? No, protože tady budou ty auta prodávány za zbytkovou cenu, protože si jich Němci budou chtít zbavit. Budeme skutečně tím hřbitovem aut se spalovacími motory? A nebo další otázka. Víte velice dobře, že když máte velká pole, větrná a vláhová eroze odnese miliony tun spraše. Bez spraše ta půda je neúrodná. To je to, co se děje na Jižní Moravě, kde v mnoha oblastech spraš zmizela. Ta půda je jalová. Nebude plodit. A protože je tam sucho, tak ta větrná eroze odnáší z poslední zvyšky právě téhleté spraše. A víte, kolik ztratí Česká republika díky větrné a vodní erozi spraše? 30 milionů tun každý rok. A až tady žádná spraš nebude, kde budete pěstovat i ten vinič na Mělnicku? I ty kedlubny někde na Moravě? Čili je to velmi prosté. A proto se nedivte těm Němcům, že teď přišli s geniálním objevem, musíte pole zmenšit, musíte udělat znova meze a větrolamy, musíte hnůj zapracovávat do půdy, musíte škrtnout chemizaci, musíte se vrátit k tomu, že ta půda má mikrobiotu, pambu zaplať, Česká akademie v Praze rozvinula její projekt obnova mikrobioty v půdě, protože právě, jestliže máte kvalitní mikrobiotu, tak z těch 60 miliard kubíků vody, kterou spadnou na Čechy, ta půda nemusí zadržet 5 miliard, ale 18 miliard. A nemusíte mít remízky. Ani poldry. Jenom změna mikrobioty půdy a návrat k absorpční schopnosti půdy ve vazbě na vodu. Přidejte k tomu zalesňování, a další věci, a najednou zjistíte, jaké štěstí je být na rozvodí Evropy. A bez vody není nic, včetně našeho života. Čili vidíte, ta příroda nám sama určuje varování, řešení, záleží pouze na nás, jestli to řešení přijmeme a jdeme s ním. To je všechno. Mluvil jste o vodě, ale víme sami, že to rozvodí, které tady máme obrovské, tak se neustále vedou spory o to,
že nevlastníme úplně všechno. Že firma Veolia tady má spoustu vlastnictví a tak dále. Jsou tady dokonce občanská sdružení, myslím, že se to jmenuje Pravda o vodě, které se snaží vlastně získávat vodu zpátky do vlastnictví vodáren místních. Ale že se to nedaří všude, samozřejmě vláda se k tomu nějak nestaví, veřejně nevydali žádný zákony k tomu. Asi pořád to taková hra, taková divná, jakože víme o tom, ale nevíme, co s tím, přestože tady jsou občanská nebo občanské spolky, kteří už to zveřejňují, dokonce vyhráli soudní spory už v některých městech a mají teda zpátky své vodárny. Ale jestliže nebudeme vlastnit vodu, nebudeme za chvilku vlastnit ani tu půdu, to je jeden velký problém a tam se asi dotýkáme vlastně povahy lidí, kdo o tom rozhoduje a proč to neudělají hned všichni ty naše ministři a vládci. A pak mě napadá další věc. Všechny ty prognózy a všechny ty krásné věci, které bychom mohli do budoucna vlastně sdílet a prožívat, tak v jakém systému se bude odehrávat? V demokratickém? Nevím, já si myslím, že ta demokracie v tuto chvíli opravdu vypadá, že to je selhávající model. Aspoň tak, jako prožíváme už 20 let, přes 20 let. Samozřejmě můžete oponovat tím, že nemáme peníze, že ty peníze, když tam nebudou ty platy, možná se to změní, možná jim srovnat platy a byly by za 25 tisíc, jako, no co za 20, za 18 tisíc čistého jako prodavačka v Lidlu, chtěl bych vidět, jaký by dělali rozhodnutí. Možná by tam ani nechtěli ty chlapi být a chtěli by dělat na zahradách. To mě takon tak napadá. A pak ta poslední věc, která mě napadá při tom všem, protože to jsou velice hezké úvahy a samozřejmě k tomu taky musím jako člověk dojít. Není to taky, není jeden z velkých důsledků tohohle všeho, že lidi ztratili svůj osobní, a teď zdůrazňuji všem posluchačům, svůj osobní vztah k Bohu, ať už si ho představují různě. Teď nemyslím církve, myslím svůj osobní vlastní vnitřní vztah. Kdy rozmlouváte s někým, ani nevíte proč, když se zpovídáte ve svých bolestech, kdy chodíte lesem a mluvíte k něčemu. Někdo řekne, mluvím k přírodě, někdo mluví k nebi, někdo mluví ke hvězdám, k univerzu. Ať už to nazvete, jak chcete, ale já to pojmenovávám, že ten vztah k Bohu by se měl znovu začít budovat. A každý sám za sebe, osobně. Ale je to taky taková velice otázka na dlouhé rozhovory a filozofování, ale tam se potom skřípneme v tom, že už není mnoho času. Nemusíte vůbec mluvit o Bohu. Stačí jednoduchá prostá věc. Odpovědnost za své skutky. Musíte ji nést. Když se odvoláte na Boha, tak se odvoláváte na někoho jiného. Ztrácíte vlastní odpovědnost za to, co jste učinil, protože čekáte rozřešení za to zlé, co jste učinil. A ten Bůh je daleko a možná vás slyšel a možná vás neslyšel. Ale tu odpovědnost, kterou musíte přijmout, ta je tady a teď. A právě proto pro řešení politických problémů je jednoduché řešení. Každý politik odpovídá za škody, které způsobil vlastním osobním majetkem po dobu výkonu funkce. A nepotřebujete žádného Boha. Stačí odpovědnost. A bohužel tenhle ten svět je založen na neodpovědnosti. Nikdo nechce nést důsledky svých činů, odpovědnost za ty důsledky těch svých činů. A z tohoto hlediska, jestliže jsem objektivní a korektní bytost, musím nést důsledky svých činů. A jestliže ponesu důsledky svých činů, pak skutečně nemusíte se odvolávat na žádné nadpozemské bytosti, přírodu, na všechno ostatní. Naopak, ta příroda vás má iniciovat k tomu, abyste si uvědomil v jejím lonu svou vlastní odpovědnost vůči ní. Ta příroda je jak dobrá matka. Neplácne vás přes prdelku. Pouze vám řekne no, no, no. A vy jako rozumné dítě pochopíte, že tohoto se netýkám, tam si dám pozor, tomu se vyhnu. Ale vy jste nerozumné dítě. A příroda vám dá vztyčený prst a vy dále bušíte do toho všeho kolem sebe, likvidujete lesy, živočichy, rozebíráte všechno kolem sebe, protože máte pocit, že vládnete té přírody. A teď máte s odpovědností druhou věc. Pokoru před přírodou. Ta příroda tady byla miliardy let. My jsme tady všeho všude několik milionů. Ale již se vyhlasujeme za vládce planety, protože máme antropocén a 63 vědců se rozhodlo, že to je antropocén, období člověka a příklad a důkazy se přinesou později. Oni se rozhodli, že jsme v době vlády člověka na planetě. Protože činy člověka formují povrch planety a tak dále. Jste si jist,
že likvidace pralesů je ten klíčový fenomén důkazu moci člověka nad planetou? A teď si představte, v minulosti se při požárech lesů, které byly vždy, 80% lesů obnovilo přirozeně. Teď se neobnoví 60%. Zvýšek se neobnoví, pokryje se pouze nálety a malými křovinami. Kdo to udělal? Člověk? Příroda? Bůh? Ne. Ta příroda nám stíčila prostředník a řekla, jestliže takhle budeme pokračovat, pak skončíme jako ta savana, jako ta pustina s těmi nálety a v malém počtu. Ale my se tváříme, že jsme vládci přírody. Čili odpovědnost, úcta před přírodou, schopnost vnímat, co ta příroda říká a mít úctu jeden k druhému. Čtyři body koule, pevného útvaru. A když tohle to vemete, pak máte najednou před sebou zajímavou věc. Vy chápete, proč ta příroda takhle reaguje a tak jako ta nemoc je signál vašeho organismu, že něco děláte zlé, tak ta příroda přes ty signály změny vám říká, co děláte zlé. A vám zůstává jediné. Číst ty informace přírody, které vám ona ve své laskavosti dává. Je to velmi jednoduché, jenomže musíte změnit svůj pohled na dnešní pohled vládce člověka, který přeci poručí dešti větru, bude dělat geoinženýrství a tam udělá průplav a tam udělá horstvo a podobně. Opravdu si myslíme, že jsme vládci planety? Nebo pouze ta planeta nás trpí na svém povrchu a celý proces současných změn přírodního prostředí je skutečně pouze hledáním nové dynamické rovnováhy a přeformátováním planety. A člověk možná taky přispěl nějakými těmi emisemi, ale nebyl klíčovým a jediným faktorem. A kromě jiného, neopomeňte obrovský význam vnějšího prostředí, precese zemské osy, cyklování planetárního oběhu planety kolem Slunce, 100 000 letý cyklus. Změna koloběhu Slunce kolem centra galaxie, 200 milionů let. V tomto okamžiku letíme rychlostí 230 km za vteřinu po koloběžné dráze kolem centra galaxie. Uvědomujete si to? A co se děje s tím světem kolem nás? A co, když ten vesmír je neporovnatelně složitější? A já neříkám, že my víme chybné věci. Ale tak, jak ty korektní neurologové nebo genetikové přicházejí na jednu věc. My známe strašně malou část nesmírně složitého systému, který si dokonce ani nedomýšlíme ve své vlastní ješitnosti. Protože my víme, že náš genofond má 23 000 sekvencí. A jak se vypořádáte s těmi e-motify, těmi uzlinami na vaší struktuře DNA, které fungují, vypínají, zapínají genomy, enzymatické struktury, nevíme, proč jsou tam, mají společných pouze 10%, všechno ostatní je individuální. A proč to tam je? A dokonce takové triviální věci. Když jste zemřel, když jste mrtvý, klinická smrt, biologická smrt, a jestliže vám řeknu, že výzkumy ukazují, že váš mozek je aktivní ještě 8-10 hodin po smrti, můžete ho rozebírat na náhradní díly? Nebo je to bezpečnostní protokol přírody, abychom nerozebírali člověka, ale hledali jinou cestu náhradních orgánů? A teď si vemte další otázku. Proč stárneme? Protože kdybychom nestárli, tak by se planeta zamořila bytostmi. A jak stárnete? Protože na konci vaší DNA jsou telomery, které se zkracují, čili když se narodíte, máte délku 15 200 částí, když klesnete pod 8 600 částí, tak zemřete. A jak je možné, že někteří živočichové mají přirozenou telomerázu, čili biochemickou látku, která je schopna zastavit zkracování telomer? A co byste řekli na další, nejnovější objev v biologii a v genetice a medicíně? Naše klíčové orgány jsou ve vacích. Ostrosrdcovník, například vaše srdce. Ten ostrosrdcovník je naplněn tekutinou. Všichni si myslí, že to je pouze tlumící faktor. Ne, v té tekutině máte buňky, které regenerují vaše srdeční buňky, vážený pane kolego.
A každý klíčový orgán, břišní dutina a mozek je uložen v takovéhle té tekutině. A ta obsahuje tyhle ty reprodukční buňky. Umíte si představit, proč tohle to funguje? A teď si představte, že vaše orgány stárnou různě. Některé vůbec nestárnou, například srdce a mozek. Oni nestárnou, ale stárnou buňky, které je opečovávají, čili glie. Ty stárnou. Ale vaše neurony nestárnou. Čili proč to říkám? My jsme se povýšili na vládce planety, ale vůbec nevíme ani, kdo jsme. Zvemete transhumanismus, který říká, že když vám implantují čipy a procesory, udělám vám robotickou ruku, nebude z vás cyborg, ale bude to nová, vyšší úroveň lidství. A já jim říkám, prosím vás, co chcete zlepšovat, když nevíte to, co je, co chcete zlepšovat. Nevíte, jak to funguje. Nemáte dunstu o tom, jakým způsobem jsou propojeny všechny systémy v lidském těle. A my jsme vůbec neodhalili, jak jsme dokonali. A skutečně představte si, že jsme jeden z nejdokonalejších výtvorů vesmíru. A to lidstvo bezohledně plýtvá jakýmikoliv schopnostmi tohoto výtvoru, plýtvá časem, plýtvá vlastními lidskými zdroji, plýtvá vším. Absolutním pohrdáním ke kvalitě lidského života, k jeho ceně toho lidského života. A nemáte stát v hrůze nad tím, čím jsme? Jak dokonalý ten systém je? Nepoužíváte binární kód, nepoužíváte desetinnou soustavu, váš mozek funguje n-dimenzionálně. Váš mozek dokáže předvídat budoucnost, váš mozek vytváří virtuální obraz reality, váš mozek používá 21 smyslových orgánů, ne 5. Informační architektura vašeho organismu je nesmírně dokonalý systém, dokonce existují teorie, že to je univerzální model fungování složitého systému řízený informačním protokolem. Ostatně, co je informace? Číslo, bod, tok, kontinuum, propojení. Co je to informace? Jak funguje ta informace? Je to šém, který vložíte do golemu? Je to něco, co je součástí algoritmu a ten algoritmus funguje, protože ta informace tam je? Pochopte, že lidský organismus je nepředstavitelný model složitého systému a my vůbec nechápeme, jak funguje. Jo, vy to rozpitváte, máte srdce, a máte mozek, a máte ledviny, a máte játra, a máte stehenní kost, a lýtkovou kost, a laketní kost. Jak jsou propojeny? Jak je možné, že když vy podvědomě uchopíte ten pohár a koordinujete 180 svalů, ale vůbec na to nemyslíte? Jak to dokáže ten váš organismus? A jestliže chápu, že informační architektura je klíčem, pak začnu chápat, co ta informace je, jakou roli hrá ve vaším organismu, jak ji můžu využít, ale taky další věc. Představte si vaši cingulu, amygdalu v češtině. Má 2 části, přední a zadní. Všechny informace senzorických systémů se soustředí v zadní části amygdaly a ta udělá to, čemu se říká 6. smysl. Bleskový vhled do situace, ve které jste, nehledá detaily, hledá bleskové řešení. Proto to tvrzení, že to nejlepší je ten první nápad. A pak se to posune do přední části amygdaly, která má čas a vytvoří detailní obraz se všemi detaily. Ale rozhodnutí již padlo, směr byl určen. Zkuste přemýšlet nad touhletou architekturou mozku. A teď si vemte neuroplastickou mapu, která propojí jednotlivé senzorické systémy, jednotlivá centra, která máte. Ta neuroplastická mapa se neustále mění počas vašeho života. Je jiná v vašem narození, jiná v mladosti, jiná v středním věku, jiná ve starobě. Dokonce jsou případy, kdy vám vemu třetinu vašeho mozku a neovplyvní vaše kognitivní schopnosti. Redefinice, reprofilace vašich neuronálních synapsí. A my vůbec neumíme si představit tu obrovskou flexibilitu v našem mozku. Proč je? Proč některé části neuronové soustavy máte zdvojeny, strojeny, zpětinásobněny a některé jsou jednoduché? To rozdílné stárnutí totiž klade otázku. Jestli jsme tak super složitý a super vyladěný systém, jak můžete nelogicky stárnout rozdílně v jednotlivých částech těla? Vždy to nemá logiku, protože ten složitý systém může fungovat pouze, jestliže stárne souběžně. A on, ten všivák, jeden stárne odlišně a některé části nestárnou vůbec.
Pochopte, i v té medicíně dochází k obrovským objevům, ale ty objevy zůstávají izolovány a stále se nedaří rozvinout takzvanou personalizovanou medicínu, která vás chápe jako celostní systém. Ne jako střeva, srdce, zeptám se vás, bolí vás hlava, máte závratě, máte problémy s pícháním u srdce, o jasně, takže jste kardiak, máte vysoký tlak, musíme vám dát nějaký bypass a je to vyřešeno. Prdlajs. Nepochopili jsme, co je příčinou a co signalizují tyhle ty symptomy. A já to říkám ne proto, aby se pochválili lékařskými nebo nelékařskými znalostmi. Pochopte, člověk je geniální vzor přírody pro pochopení složitého, supersložitého systému. A to by se našly některé skupiny lidí, kteří říkají, že člověk je nejgeniálnější výtvor a že dokonce míra diverzity na této planetě je výjimečná. Ale pak zkuste propojit všechny tyhle ty úvahy k novému pohledu na sebe sama, na společnost a na toho dárce, tu přírodu. A pak máte odpověď. To byla vyčerpávající odpověď. Ale mě tam zaujala na začátku jedna věc a budeme za chvilku končit. Vím, že máte příliš málo času, ale tohle si neodpustím. Vy jste řekl to hezké slovo úcta. Úcta k přírodě, úcta člověka člověku. Myslím si, že mnoho lidí, klidně si tipnu číslo, a nejsem ten typ, který by to dokázal odhadnout přesně, ale možná 80-90% lidí řekne úctu k přírodu, že by někde v hluboce v sobě má, že prostě, i když vyhodí ten odpad, nebo něco mu tam prostě, ale že by se to dalo zachránit, že by se to dalo vychovat, že by se to dalo probudit, ta úcta. A daleko horší vidím, nebo lámu si kolikrát hlavu, jak nastavit, nebo jak lidem osvětlit úctu člověka k člověku, když mnoho lidí páchá nepěkné věci, které nechci uctívat, kterým nechci dávat. Ano, nechci je, aby tady prožívat. A obávám se při různých mých zkušenostech a pozorování společnosti za můj krátký život, že se setřely mnohé hranice, ale takovým zvláštním způsobem. Co si zaslouží úctu a co si úctu nezaslouží. A toho se bojím. A snažím se ve svém životě to narovnávat. Snažím se to o tom mluvit, i psát, hovořit s dětmi, hovořit s přáteli, abychom si všímali a možná mi pomůžete. Možná o tom taky přemýšlíte. Jak nastavit to, aby jsme nemíchali to, co životu prospívá, to, co neprospívá, aby se nestíraly ty hodnoty. Je to jedna z velkých hodnot, úcta. Úcta člověku, úcta k přírodě. A ty hodnotové systémy, možná bychom mohli nazvat lidskost, lidské systémy, lidství, které navazují na další samozřejmě, pokora a další můžeme. Můžeme dokonce jít ještě dál a můžeme říct, že to jsou ctnosti, o kterých psali kdysi ve starém Římě, ve starém Řecku. Ano, tak to řekněte do mikrofonu. Vtip je totiž v tom, že jestliže ztrácíte úctu, lidskost, pak ta civilizace končí, ztratí se v propadlišti dějin, zmizne z historie, ale vy máte jednu fantastickou možnost. Když radíte význam informací, tak jim přidělujete kód významnosti. Ten kód významnosti není pouze produktem logického hodnocení jevu, ale obsahuje logicko-emoční strukturu. Ta emoční struktura je formována společenským vědomím, etikou, morálkou, mravností a vším ostatním. Jestliže ale ta společenské vědomí začne vyznávat jiné hodnoty, pak té v hierarchické struktuře logicko-emočního informování se objeví jiná kritéria, zloba, závist, zlost a podobně. A tu jste u toho, že to musí být společenské vědomí. Já teď nebudu diskutovat o tom, co tvoří společenské vědomí. To tvoří každý z nás, jeho jednání, a možná taky těch desatorů a všechno ostatní, ale jsme produktem civilizačního modelu a historie nás vlastních. Znamená to tedy, že měli bychom se zamyslet, co umožnilo našim předkům přežít.
bezbřehá poslušnost, bezbřehý vzdor, lidskost, spolupráce, chápání toho druhého a v neštěstí vám soused podá ten hrnek vody? Ano. A to je v nás zakotveno, ne ty druhé věci, protože tohle to nám umožnilo přežívat, to vám umožnilo řešit první a druhou funkci vašeho kraniálního systému, bojuj nebo uteč, proto máte třetí funkci, sociální, musíte si vyměňovat informace, bez přátel ostatních nepřežijete. A to je právě ta lidskost, ta úcta, ta empatie a ta schopnost vcítit se do druhého. A teď to nenahradíte ani dalším streamováním, ani Netflixem, ani ničím jiným. Je to to, co vzniká u člověka vis-a-vis. Jedna drobná poznámka. Co myslíte? Proč se nerozšířily videokonference díky netu? Protože vis-a-vis osobní kontakt ničím nenahradíte a žádná technologická finesa to neudělá. Čili vidíte, že například v jedné oblasti lidé pochopili. Teď je o to, aby to pochopili ve všech oblastech. Ne v oblasti, pouze v oblasti videokonferencí. Samozřejmě na tomto naše mediální koncerny nezbohatnou. Ale zbohatneme my, lidé. A právě vtip je v tom, že jestliže si tohleto uvědomíme, pak žádný Netflix, nikdo, s váma nepohne. Ale jestliže budete pohledat tomu, že ano, já si musím koupit nový smartphone, protože ten má větší obrazovku a musíme další 5G, protože to bude 100x více informací, zvládám ty informace dnes při 4G? Nebo jsou pro mě pouze chaotickým tokem informací, o kterých zmysluplnosti, význam a všem ostatním nemám zdání? A tu jste opět u toho. Je člověk myslící nebo hloupá bytost? Jestliže je hloupá, tak ať spláče nad vědělkem. Jestliže je myslící, sama bude i díky tomuto vašemu příhovoru bude hledat jinou cestu. A tím splníte svou roli vy, já a ten svět možná po krůčcích, skocích se bude měnit postupně k lepšímu. Jediná otázka, či ta změna k lepšímu bude rychlejší, než dojde k destrukci, nebo pomalejší. Ale to už bychom byli u obrovské diskuze na téma bod zlomu nebo bod obratu. A pak bychom diskutovali o různých vědeckých koncepcích, kdy umožníme ještě obrátit vývoj, nebo už jsme minuli bod obratu a již jsme pouze v bode zlomu celkové destrukce. Ale to nebudeme teď dělat, to můžeme udělat na příště. Děkuji pěkně. Děkuji vám za rozhovor a přeji vám krásný den. Milí posluchači, právě jste směli vyslechnout další část rozhovoru s panem profesorem Petrem Staňkem a já se budu těšit zase opět někdy na příště. Naschledanou. Posloucháte Rádio Bohemia. Ze všeho, co vidím a jsem, utahanej podléhám, mám o lodi sen. Všem je špatně, každý jenom naříká a nemůže ven. Už nevěří mi nikdo, že ten pocit má. Štěstí, naděje, člověk mluví sám. Že když se ráno vzbudím, jsem šťastná, že vůbec jsem. To jste zapomněli brzo, to se vrátit má, snad ponížení minulej čas. Pláčete tu nad hrobem a živí jdou dál. A po dvou si kde si směje se, starý Marx má radost, o kapitál se bál, jako potomci tu jdete dál. Klackem jdete na dítě, co neví nic, bojí se,
učí a nemůže víc. Svoboda je kytka, co se nářkem nezalévá. Unavenej začíná mít vlastní svět, těším se sám a ohlížím zpět. Bezprostředně za tu postí vždycky přijde násilí čas. To jste zapomněli, brzo to se vrátit má, snad ponížení minulej čas. Pláčete tu nad hrobem a živí jdou dál. A po dvou si kdesi směje se starej Marx, má radost, o kapitál se bál. Jako potom si tu jdete dál, jdete dál. A to jste zapomněli, brzo to se vrátit má, snad ponížení minulej čas. Pláčete tu nad hrobem a živí jdou dál. A kde si směje.